Nikdo nesmí stát, nebudu hrát já. Aha, tak ty myslíš na schovávanou. Pojem představení, ale nevím, přátelé, musím se vás zeptat, máte rádi loutkové divadlo? Yeah. No tak, to je skvělý, protože můj synek Honzík má také tuze rád loutkové divadlo. Tak tohle to je můj pohádkový synek Honzík. Cofak je to za tvorečka? To já bych ho mohl kousnout do zadku. Dobře! Já nejsem žádnej drák. Já jsem druhohorní dinosaurus.